Dobrý den, přátelé. Blíží se víkend, ale ještě před ním si musíme odkroutit zbytek čtvrtka. Pátek už každý tak nějak přežije. Takže dnes je 174. den roku, čtvrtek 23. června, minutku a půl po šesté podvečerní a je tu monitor. Ještě než odvážeme kotevní lana, popřejeme vše nejlepší všem zdeňkám, které dnes mají svátek. Trochu se na toto jméno podíváme blíže. Zdeňka je takovým hravým jménem, které v sobě nese slávu, ale také radost a radostné dílo. Nositelka jména Zdeňka je rozenou optimistkou, usměvavou ženou se schopností dosáhnout všeho, o co v životě usiluje. Jméno Zdeňka má i mužské alternativy, ve kterých hraje hlavní roli diakritické znamenko háček. To ostatně dělá i v případě mužské varianty tohoto jména. Jde o jméno Zdeněk, Zděnek, Zdenek nebo Zdenko. A ženské varianty tohoto jména pak jsou Zdenka, Zdena, Zděna či Zděnka. Křestní jméno Zdeňka, ale také Zdenka, Zdena nebo Zděna má slovanský původ. Bývá spojováno se staročeskými jmény Zděslav nebo Zděslav, respektive Zděslava. Z těchto jmen se tedy vykládá jako Zdeslavná a také vytvářející slávu nebo oslavující své dílo. Základem jména totiž může být i sloveso dělat. Druhá výkladová teorie jméno vysvětluje jako českou podobu latinského jména Sidonius. Jméno Zdeňka by se dle této teorie překládalo jako původem ze Sidonu, jen na vysvětlenou antické město Sidonie je v současnosti označováno jako Saida a leží na území dnešního Libanonu. Ale i když tu máme mnoho variant jména, o kterém jsem mluvil, připomínám i další jména zanesená v kalendáři. Jsou jimi Persída, Střezislava, Sidon a Sidonie a také Zeno, Zenon a Zebob. A když jsme u těch svátků nebo významných dní, tak dnes je Světový den házené a Mezinárodní olympijský den. Ovšem nesmíme zapomenout také na to, že před námi je svatojánská noc. Svatojánská noc je evropský lidový svátek slavený v předvečer svátku Světce Jana Křtitele, který spadá na 24. června, což je zítra, navazuje na předkřesťanské oslavy letního slunovratu, jako jsou například slovanská kúpadla. Tato noc je plná kouzel a magie, ožívají v ní nadpřirozené síly a otevírá se brána mezi světy. Je možné vyvolat duchy zemřelých a spojit se s tajemnými mocnostmi. Země se otevírá a hledači pokladů vyrážejí. O svatojánské noci se také provádějí různé rituály, jejich škořeny sahají až do starověku. Jde třeba o skákání přes oheň nebo házení věnců do vody. Tak co, přátelé, jak prožijete dnešní svatojánskou noc vy? Je teprve před námi. A máme tu historické okénko. V roce 1866 pruské vojsko překročilo rakouské hranice a vpadlo do Čech. V roce 1891 se narodil Vladislav Vančura. A v roce 1955 v Praze na Strahově začala první celostátní Spartakiáda. V roce 2009 v Česku začaly povodně, které si vyžádali 13 obětí. A v roce 2016 obyvatelé Spojeného království v referendu rozhodli o vystoupení Spojeného království z Evropské unie. A na závěr úvodu Tady mám takovou jednu velice sympatickou pranostiku. Na svatou Agripínu odpočívej jenom ve stínu. Monitor vyplouvá. A začneme proti proudem. V něm Václav Danda přináší poslední zprávy z ukrajinské fronty, kde se situace stále více blíží k velkému mezinárodnímu konfliktu s nedozírnými následky. Na ukrajinské frontě přituhuje. Moskva zvolna naplňuje své strategické cíle a osvobozuje ruská města na Donbasu, přičemž největší komplikací pro její jednotky je apel na maximální obezřetnost k civilnímu obyvatelstvu. Druhá strana války, Spojené státy, zaštítěné křovým NATO, činí pravý opak. Dodávkami těžkých zbraní se snaží v osvobozených městech zabít co nejvíce civilistů. Na západě si stále více politiků uvědomuje, že proxy válku, kterou Washington a Londýn vedou prostřednictvím stále více decimovanou ukrajinskou armádu, vyhrát nemohou, ale mohou alespoň načas destabilizovat mírový život, který se na osvobozených územích a městech začíná pomalu rozvíjet. Vlčí doupě v troskách. Strana války, představovaná je střáby v Bílém domě a Pentagonu, se za neúspěchy na frontě mstí civilistům a raketami a dělostřelectvem dodávanými mimo jiné i fialovou vládou, terorizují z bezpečné vzdálenosti města na Donbasu. Nejhorší chvíle za posledních 8 let tak zažívá Doněck, na který dopadají v posledních dvou týdnech salvy střel, které si vyžádali už desítky mrtvých a stovky zraněných civilistů, včetně žen a dětí. Ruská odpověď na tento zločin proti pokojným obyvatelům Doněcka byla drtivá. Moskva identifikovala velení operace, které tyto akce na Donbasu připravovalo spolu s americkými a britskými poradci, a zasáhla velící centrum právě při Velké poradě, která připravovala další ofenzívu na Doněck a další města na Donbasu. Víkendový útok na velitelské stanoviště v Dněpro-Petrovské oblasti u obce Šorika Dača, provedený za pomoci řízených střel Kalibe a Kinžál, zcela rozmetal velín ukrajinských nacistů v oblasti. Zlikvidoval nejen celý komplex podzemních bunkrů, kde se ukrajinská generalita nacházela, ale také 300 vojáků, z toho zhruba 50 vysoce postavených důstojníků a jejich západních poradců. Útok na velší doupě je prvním varováním Moskvy, pokud Kiev bude pokračovat v terorizování civilního obyvatelstva nebo zasáhne strategické cíle na ruském území. Když se vzdají? Rusko o víkendu také dokončilo obklíčení ukrajinských jednotek v chemickém závodě Azot v Severodoněcku, kde se mnozí nacisté začali vzdávat. Doslova jim hoří země pod nohama, takže je to nutí vyvěšovat bílé vlajky, vést nějaká jednání, uvedl podplukovník jednotek Luhanské lidové republiky Andrej Maročko. Jednotky Luhanské lidové republiky podle něj komunikují na otevřených frekvencích s několika ukrajinskými veliteli, kteří informují o žalostné situaci vojáků opuštěných vedením. Podplukovník také řekl, že jednotky Kijeva se pokoušely vytvořit zásobování přes řeku Severní Doněc pomocí vorů a malých člunů, ale to byla kapka v moři. Kombinace všech těchto okolností konečně nutí militanty vyjednávat, vysvětlil Maročko. Jak jsme již informovali, ruská armáda a spojenecké jednotky zablokovali ukrajinské nacisty v areálu chemičky během osvobozování severu Doněcka. Šéf Luhanské lidové republiky Leonid Pasečník informoval, že podle odhadů je v závodě až tisíc vojáků. Kromě toho se tam podle ministerstva vnitra Luhanské lidové republiky ukrývají i žoldnéři ze Spojených států, Velké Británie a Polska. Je tedy pravděpodobné, že poté, co budou zajati jako ti z Mariupolského a značně se rozšíří počet zahraničních žoldáků, kteří stanou před soudy za své zločiny proti civilním obyvatelům Donbasu. Bezhlaví jezdci umírají nebo prchají zpět. Rusko má podle našich informací díky spravodajským službám poměrně detailní přehled o tom, kolik zahraničních žoldáků přijíždí na Donbas bojovat, a eviduje rovněž pohyb většiny těchto bezhlavých jezdců, jak je ruské ministerstvo obrany nazývá. Podle těchto záznamů jsou nyní v databázích vojenského rezortu zahrnuti nejen žoldáci přímo zapojení do bojových akcí v rámci ukrajinských jednotek, ale také instruktoři, kteří organizují výcvik a pomoc při provozu a opravách nejmodernějších západních zbranových systémů dodávaných na Ukrajinu. Celkem se k 17. červnu 2022. Na seznamech Ministerstva obrany Ruské federace objevují žoldnéři a zbrojní specialisté ze 64 zemí. Od začátku speciální operace dorazilo na Ukrajinu 6956 lidí, z toho 1956 jich již zaplatilo životem. 1779 se vrátilo do svých zemí, 3221 žoldáků zůstává a pokud jsou naživu, ještě nepadli do zajetí nebo nedoběhli na ukrajinskou hranici, uvedl mluvčí ruské armády generál poručík Igor Konašenkov. Mezi evropskými zeměmi je nesporným lídem co do počtu příchozích i padlých žoldáků Polsko. Na bojiště jich dorazilo 1831, z toho 378 je po smrti a 272 se vrátilo do Polska. Na druhém místě je Rumunsko, odkud přijelo 504 žoldáků. 102 z nich zemřelo, 98 se vrátilo. Na třetím místě je podle Konašenkova Velká Británie, odkud byl zaznamenán příchod 422 žoldáků, 101 je mrtvých, 95 se vrátilo. Spoza oceánu je lídrem Kanada. Přijelo odtud 601 mužů, 162 je po smrti, 169 upechlo. Na druhém místě jsou spojené státy, odkud dorazilo 530 žoldáků, z toho 214 zemřelo, 227 opustilo území Ukrajiny. A čeští adrenalinoví závisláci? Z osmi desítek bojujících na straně ukrajinských nacistů se již už zhruba polovina vrátila domů a čtrnáct za toto nesmyslné dobrodružství zaplatilo životem. V našich režimních dezinformačních médiích se psalo o jediném. Jen provokace. I když je pro Kiev situace na frontě stále více bezútěšná, strana války se nevzdává své naděje vyprovokovat velký konflikt na evropském území. Válečným mistřábům, především britským, se sice nepodařilo prosadit v NATO šílený plán na zajetí a únos ruského ministra zahraničí Sergeje Lavrova při jeho plánované, nakonec neuskutečněné cestě do Srbska, ale částečná blokáda Kaliningradu, kterou tento týden oznámila Litva, má rovněž potenciál vyvolat rozsáhlý konflikt. Provokace s omezením převozu zboží železničním koridorem, který vede přes litevské území a spojuje pevninské Rusko s kaliningradskou enklávou při Baltské moři, má rovněž britský podpis. Kaliningrad, který je v sevření Polska a Litvy, tedy členů EU a NATO, disponuje ovšem nejmodernějšími raketami, včetně jaderných. Toto rozhodnutí je opravdu bezprecedentní – je to porušení všeho myslitelného a je samozřejmě nezákonné. Situace je víc než vážná, uvedl mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov. Známý ruský bezpečnostní expert Rostislav Iščenko k tomu dodává. Dopravní blokáda Kaliningradu je legálním důvodem pro zahájení válečných operací. Vilnius porušil právo Moskvy na přístup na své území. Toto rozhodnutí je sebevražedné, Jde o opravdový kasus beli, důvod pro vyhlášení války. Mezinárodní právo jednoznačně zaručuje každému státu přístup do své enklávy a jakékoliv maření výkonu tohoto práva se považuje za agresi. Náhoda neexistuje. Když k tomu připočteme ukrajinský raketový útok na ruské vrtné plošiny v Černém moři, na třech zasažených plošinách 150 km od Krymu pracovalo 109 lidí, je zjevné, že někdo opět zvyšuje sázky ve válečném pokru. Nasvědčovala by tomu i víkendová zpráva, že na hranici s Ukrajinou byla spatřena 82. výsadková brigáda Spojených států. Pentagon prostě tajně nasadil výsadkáře 82. výsadkové brigády k polsko-ukrajinským hranicím. Po překročení hranice mají tyto elitní americké jednotky provést konkrétní diverzní úkoly, které ještě výše zvýší už tak vysoké napětí. Pokud by se uskutečnil ukrajinskými nacisty dlouho plánovaný útok na Kerčský most spojující Krym s ruským pobřežím, mohlo by to definitivně zapálit rozbušku ke konfliktu nedozírných následků. Opravdu si to západní představitelé přejí? A pokud ne, jak do nekonečna opakují oficiální místa z Washingtonu, Berlína a Paříže, kdo tedy? Má jít o model náhodného zažehnutí války? Náhoda však, jak víme, neexistuje. Nikola Bornová nikdy nesklame. Zkuste se někdy podívat na její blog. Ale než tak učiníte, tak si zatím z něho něco poslechněte. Něco, co na něm napsala. Co nás čeká? Apokalypsa nebo Renezance? Pro věštění budoucnosti není třeba mít nadpřirozené schopnosti kněžní Libuše nebo pít lektvary z houbiček. Co se bude dít v budoucnosti, se dá odhadnout z velice světských reálí. Stačí poslouchat, jaké plány nám nyní už otevřeně prezentují globální paraziti. Stačí sledovat, co ukazují nepřekroucené statistiky a nesedět si při tom na vedení. Stačí přemýšlet vlastní hlavou a nejen jako tupý dobytek opakovat fráze z televize a mainstreamových zpráv. Nic víc není potřeba. Jen se koukat kolem sebe a používat tu nejúžasnější hmotu ve vesmíru mozkovou tkáň. Co nás tedy čeká v blízkých několika letech? Přijde apokalypsa, na kterou se těší někteří prepeři a po které tak prahnou globální lichváři, protože během ní mohou získat ještě větší moc a majetky? Nebo naopak přijde úžasný zlatý věk nové renesance? protože se k vidoucí menšině přidá dostatek nově probuzených lidí. No, nepotěšili jste mě, ani já vás nepotěším. Ještě pár let to tu asi nebude pěkné. Vlastně to bude docela katastrofa a to bez ohledu na to, kdy se normální lidé konečně postaví na skutečně tvrdý odpor. Už jsme totiž dávno překročili Rubikon a svět, jak ho známe, se zhroutí. Orla prožáného rakovinou už nezachráníme a medvěda na straně lezoucího z už také nezastavíme. Obrovské množství lidí to semele jako mlínek na maso. Lidé budou víc umírat kvůli zničenému imunitnímu systému, finanční systém se v podstatě zhroutí, spousta lidí přijde o střechu nad hlavou, globalisté se budou dál pokoušet tvrdě prosadit digitální totalitu, v řadě zemí dojde k potravinové krizi a v některých dokonce ke skutečným hladomorům. Je mi líto, šanci to zvrátit jsme už dávno prošvihli. Na konci procesu ale jasně svítí světlo naděje a poměrně velká šance na nové uspořádání světa, které bude lepší a spravedlivější než aktuální dekadentní lichvokracie, kterou udržuje v běhu imperium lží s centrálou za velkou louží. Budoucí obrat k lepšímu světu není jistotou, ale cyklické procesy v historii nám říkají, že ta šance tu je docela velká. Obzvlášť po tvrdé lekci, kterou teď dostáváme a ještě budeme dostávat. Proč celý proces pádu nastal, jsem se pokusil shrnout v jiném článku. Teď se podívejme na pravděpodobné důsledky globálního procesu změny společnosti. Jako v každé turbulentní době, samozřejmě může celým odhadem náhle totálně zamíchat nějaká masivní událost, která úplně změní celou situaci. Možná budoucnost bohužel zahrnuje i atomovou válku biologickou válku nebo masivní útoky elektromagnetických ZHN. Ale budeme doufat, že globální parazité nejsou až tak šílení, že by sáhli po některém z takto destruktivních řešení, přeci jen pořád ještě žijí na planetě Zemi s námi. Věždba Je jedno, jak nahlas a hystericky budou ječet naše mediální prostitutky. Zaměstnanci nadnárodních korporátů a mlamojové na Twitteru svět sice bude kvůli jejich ryku a udavačství o něco odpornějším místem, ale probíhající procesy tím nezastaví. Krach se blíží a jediné, co můžeme dělat, je doufat v jeho co nejmírnější průběh a zároveň se připravit na jeho nejhorší variantu. Vidím problémy veliké, jejichž rozsah hvězd se dotýká. Dolar se úplně zhroutí. Hyperinflace je už jasně vidět na obzoru. Všechno, co na dolaru nějak závisí, bude logicky také těžce poškozeno. A na dolaru dnes závisí skoro všechno. Pokud máte úspory v dolarech, tak hodně štěstí. V budoucnu si za batoh 100 dolarovek možná koupíte i balení toaletáku. Rubl a čínský juan budou naopak relativně stabilní. Navíc budou fungovat ve svém vlastním novém systému. V podstatě se stanou rezervní měnou místo dolaru. Rubl na tom bude překvapivě nejlépe. Zemím v Evropě ale nějakou dobu potrvá, než překousnou falešnou hrdost, která je ve skutečnosti jen úplně obyčejná arogance, a začnou obě tyto měny naplno používat. Tohle váhání běžným lidem v Evropské unii zbytečně způsobí další obrovské finanční problémy. USA se po krachu dolaru pokusí zavést digitální dolar, což je naprosto dystopická verze měny, kterou komplexně kontroluje malá skupina globálních parazitů. Ti vám pak mohou lusknutím prstů nastavit na účtě, co si za digitální peníze můžete koupit – Kdy vypeší platnost vašich úspor, kde a kdy smíte peníze utratit a tak dále. O něco později se pokusí Němci prosadit digitální euro se stejnými pekelnými vlastnostmi. Jestli jim to vyjde, jsme úplně v hajzu na mnoho let, staneme se digitálními otroky. V normálním světě by to samozřejmě globalistům nevyšlo, ale zkušenosti s COVIDem ukázaly, že většina z nás je jen tupá a snadno programovatelná masa, biomasa. Takže budoucnost finančního systému je dost nejistá. Na celém světě bude možná dva až tři roky problém s potravinami kvůli záměrně destruktivní zelené politice globálních parazitů, kvůli záměrnému nedostatku hnojiv, kvůli záměrnému narušení dodavatelského řetězce a tak u nás budou potraviny ještě o dost dražší než dnes a řada jich bude chybět. Ten proces už začal a ještě se zhorší. Některé země se dokonce dostanou na hranu skutečného hladomoru, a Čína s Ruskem je budou pak slavnostně zachraňovat a získají si jejich ještě větší přízeň. Evropská unie se rozpadne. Nebude to hned ale čas tohoto pohrobka nacistického Německa už vypršel a to, co nyní zažíváme, jsou předsmrtná muka. Česká republika se bohužel bude i přes rostoucí odpor občanů držet hluboce zaražené do Brusele až do hořského konce. Naše elity totiž nemají s českým národem a jeho blahem nic společného, jsou to cizácké loutky. Rozpad EU proběhne chaoticky Podobně jako se rozpadal třeba Sovětský svaz. Jen to snad bude méně násilné. Evropa bude několik let kvůli rozkladu USA a Evropské unie v ekonomickém i společenském chaosu. Naše středoevropské země mohly přežít relativně bez katastrof díky spojenectví V4. Ale to se povedlo nejmenované skupině v podstatě rozkopat. Z dnešních sil tedy ještě budeme sponzorovat krachující Spojené státy a EU, tedy Německo, než se připojíme úplně zbytečně ke kolapsu také. Pozor, nakonec ale dojde na dnes velmi nečekaná spojenectví, která nám opět zachrání zadek. Skoro by řekla, že si to ani nezasloužíme, protože se chováme jako. Raději neříkat. Ale zřejmě se to stane. Ukrajina prohraje válku. Ona ji tedy prohrála už dávno, ale globálním parazitům vyhovuje udržovat ji dále v chodu a užiteční idioti jim v tom za trochu bakšiše nadšeně pomáhají. Umírají kvůli tomu zbytečně další a další Ukrajinci, mnoho z nich už ani neví proč. Opět je to napřání globálních parazitů, pro které je konflikt jen dalším nástrojem k odvádění pozornosti a ke zbrždění pádu spojených států do septiku. Východní a jižní Ukrajina se připojí k Rusku a obyvatelé těchto oblastí se z toho budou radovat. Stačí sledovat mapu, která hodně napoví, jak to asi bude vypadat. Střední Ukrajina, Kyjev, asi zůstane něčím jako autonomní republikou. Ta ale bude mít dosazenou novou loutkovou vládu Místo aktuální americké loutkové vlády tam bude ruská loutková vláda. Super zadlužená střední Ukrajina ale bude pokračovat v trajektorii krachu, zdrhnou odtamtud další lidé v produktivním věku a bude to místo jen víc plné nácků, zločinu, korupce a nestability. Západní Ukrajina, Lvov, bude nějakou dobu vypadat, jako že se možná připojí k Polsku, ale nakonec to bude jen další průšvih mezi fašizovanými západními Ukrajinci a běžnými Poláky bude tolik sporů, že se to celé zhroutí a bude to další průserová a předlužená oblast, které se nikdo nebude chtít dotknout ani za izolovanou tyčí. Rusko tam možná zkusí udělat pořádek tvrdšími metodami, což bude další voda na mlín proti ruské propagandy v umírajících hlavních médiích. V Polsku snahy o ukrajinizaci možná způsobí menší revoluci proti elitám. Komik z Gejbaru, kterého oligarchové uplácali jako golema do podoby prezidenta Ukrajiny, jen místo hlíny použili kokain, bude nakonec většinou Ukrajinců absolutně nenáviděn. Už teď většině dochází, že úplně zbytečně umíjejí kvůli bandě miliardářů, kterým vůbec nezáleží na jejich životech nebo na nějaké Ukrajině. Možná pana Z, nakonec i nějaký zoufalý ukrajinec, který kvůli válce elitářů přišel o rodinu, najde v jeho z jedné miliardářských vil a zakuchne ho. Vina samozřejmě padne na Rusko. Většina lidí u nás nakonec přeci jen pochopí, jak šíleně skorumpovanou zemí se Ukrajina stala, kolik nacistů se tam vyrojilo, protože část jich bude dělat bordel i u nás. Jaká jáma je to na peníze? Kolik nelidských a genocidních zločinů tam sfašizovaní fanatici způsobili a proč odtamtud utekly miliony lidí dávno před vojenským střetem s Ruskem? Další část lidí ale realitu nepřijme nikdy a bude dál žít v mediální pohádce o fungování světa a budou dál snít své krvavé fantazie o spravedlivé genocídě Rusů. USA se nakonec rozpadnou. Není jisté, jak přesně to rozdělení bude vypadat a jak oficiální bude, ale federace se úplně rozklíží. Způsobí to kombinace vnitřních rozporů mezi modrými a červenými státy, korupce hlubokého státu i krachující dolar. Opět se stačí podívat na mapu, jak bude přibližně vypadat budoucnost. Texas a Florida budou hlavní centra staré dobré Ameriky. Naopak Kalifornie, New York a další modré oblasti padnou do ještě smradlavějších exkrementů. A to je myšleno doslovně. Už teď jsou třeba v LA nebo San Francisku kromě bezdomovectví velké problémy i s lidskou stolicí a i stříkačkami v ulicích a tohle se v krachujících demokratických státech ještě zhorší. Bude dál pokračovat snaha prosadit totalitní zelené pasy, digitální měny, další toxické vakcíny, uhlíkový rozpočet na každého občana a tak dále. Bude to ale se střetávat s čím dál tím větším odporem, ke kterému se budou postupně připojovat i původní milovníci eurohodnot a amerického snu. Nakonec budou tyhle totalitní nástroje patřit k hlavním původcům rozpadu Spojených států i Evropské unie. Něco z nich se ale bohužel podaří prosadit. Jestli jen dočasně nebo trvale nevím, lidé jsou strašně otupělí a manipulovatelní. Co bude s totalitní Kanadou, Novým Zélandem a Austrálií, není jasné. Lidé tam jsou natolik domestikovaní, že nad tím doslova zůstává rozum stát. Možná se načas promění v něco jako západní verzi Severní Koreje, než se tam v lidech konečně probudí takřka vyhaslé uhlíky půdu sebezáchovy a konvoje svobody udělají něco víc, než bylo míru milovné postávání v ulicích. Snad. Země východní Evropy projdou velmi těžkou krizí, bohužel to asi potrvá roky. Ale nakonec si k sobě najdou cestu a vymaní se z destruktivního vlivu USA a částečně i EU, tedy Německa. I když hrdost za naše osvobození bude trochu falešná, protože ta emancipace přijde i kvůli tomu, že krachující západ povolí otěže v podobném procesu, jako když nás nechal v roce 1989 vydechnout sovětský svaz. Sovětskou armádu odsud rozhodně nevyhnal kocáp, i když o tom rád fantazíruje. V následujících letech uvidíme nárůst zločinnosti všeho druhu, včetně ozbrojených loupeží. Bude to důsledek rostoucí bídy, částečného přesunu ukrajinské mafie na naše území a také šílené emise ilegálních zbraní z Ukrajiny. Přibude teroristických útoků a to všeho druhu, včetně těch falešných. V následujících letech budou lidé hodně nemocní a to v důsledku chronického stresu, toxických šmakulát, nedostatku kvalitních potravin, narušeného zdravotnictví a jedovatého spadu z těch neexistujících čar na obloze, které jsou teď všude, ale vidí je jen blbí konspirační teoretici. Může dojít i k občasnému nedostatku některých důležitých léků, protože se bude hroutit celý dodavatelský řetězec. Inflace bude i u nás rychle pokračovat, takže i když lidem poroste plat, budou ve skutečnosti chudnout. Na ropě a plynu závisí skoro všechno, nejen cena benzínu a nafty, ale i všeho zboží musí se přepravovat. Dál růst bude i cena elektřiny, plynu, hnoji v potravin. Vyšší střední třída to bude nějak zvládat a bude kvůli tomu ještě arrogantnější než dřív, do problémů už se ale dostane i běžná střední třída, ostatně ta má být zničena. O nízkopříjmových skupinách ani nemluvě. Ti jsou háji už teď. V té lepší variantě budoucnosti se evropské státy co nejdříve spamatují a začnou spolupracovat se zemí, jejíž jméno se teď nesmí ani vyslovit. Čím dříve to udělají, tím dříve začnou brzdit pát. Zásadní je hlavně chování Německa a Polska, které si budou muset zvolit život v bídě a nenávisti pod taktovkou globálních parazitů, nebo mír a racionální spolupráci s Mordorem na východě. Češi nakonec projdou turbulentním obdobím příštích let až nepochopitelně málo poničeni. Oklepeme se, spočítáme za šmalkou ládové mrtvé a půjdeme dál jako vždy v historii. Díky nečekanému spojenci možná dojde i k částečnému převodu Česka zpět do našich rukou. Češi jsou v tomhle divní. Ze všeho se nakonec oklepeme. Co tedy bude výsledek celé té operace na záchranu spojených států, dolaru a teplých místeček globálních parazitů? Dovolím si odhadnout, že ohavný Green Reset u nás v Evropě zřejmě nevýjde podle plánů, ale bohužel neproběhne ani plnohodnotné velké probuzení. Ve výsledku to bude podivná plichta, kdy se za několik let hodně věcí zlepší, dost šílených nápadů i psychopatů zmizí ze světa a celkově si lidé zas na chvíli vydechnou. Ale některé nástroje budou zavedeny a většina globálních parazitů z toho vyjde nepoškozených, bez ohledu na to, kolik milionů mrtvých a stovek milionů zmrzačených mají na svědomí. Hlavní paraziti tedy zůstanou a celý proces si zas zopakujeme za nějakých 30 let jen v jiné konfiguraci. Omlouvám se, pokud se vám zkazila náladu nebo jsem podle vás sepsala nesmyslné pohádky. Možná se ve všem pletu a nakonec opravdu dojde k redukci populace na zlatou miliardu a zavede se otroctví na několik set let. Nebo se naopak v lidech probudí zdravý rozum a put sebe a zlikvidují těch pouhých několik set lidí, kteří nás už tak dlouho tyranizují ze svých slonovinových věží. Nebo bude za rok Země jen radioaktivní pustinou. Nebo nás konečně kontaktují mimozemšťani a nebude to ta připravená psyops operace CIA ale skutečný kontakt s jinou, mnohem vyspělejší civilizací. A nebo nás vyhubí nějaká nová rozkošná pandemie od Billa Gatesa a Anthonyho Fauciho, která tentokrát bude opravdová a vymkne se jim z rukou. Nevím. Nejpravděpodobnější je, že se všechno podivně zašmodrchá, bude několik let zle a pak bude zase nějakou dobu lépe. Ať to bude jakkoliv, Připravte se na horší variantu budoucnosti. Tím nic neskazíte. A teď si dáme vidlákovi kidy. vykulencovy starosti. Dnes si dáme jednu tu zemskou politickou kauzu, která k si policie přišla na pražský magistrát pro tamního náměstka zahnutí stan Hlubučka, který je tím největším etalonem morálky a čestnosti v naší posametové historii. Tři lidi už jsou ve vazbě, minister školství rezignoval, výtku Rakušanovi se strana poněkud rozpadá pod rukama a do médií unikají ze státního zastupitelství různé tajné informace, především o tom, jak se podnikatelé z politiky dělili o kořist na transparentně zadávaných státních zakázkách. Vynechal jsem něco. Přiznávám se, že jsem kauzu hlubuček nesledoval do nějakých hlubučkových nebo hlubočkových detailů. Už jsem prostě otupěl. Tohle tu přeci dělá každý. Stát zadává zakázky a mocinky moc miliard, poměrně snadno se to dá nadhodnotit a předražit, ty peníze jsou tak zajímavé, že kvůli tomu stojí za to jezdit po mnoha pracovních obědech, večeřích a tajných schůzkách, Stojí za to vydávat statisíce a miliony na úplacích, stojí za to budovat kontakty přes prostředníky, stojí za to se zabezpečit šifrovanými telefony a pokud se zadaří, mají starostové peníze na kampaň i na milenky. Průsil je ovšem v tom, že jde o tolik miliard, že stojí za to i vyšetřovat. Zajímá to politickou konkurenci, protože hoši neznají míru. Časem začnou být příliš sebejistí a neopatení. Nakonec se někdo někde prořekne, policie nasadí odposlechy a nakonec to vždycky praskne. Prostě nuda. Dělají to víceméně všichni s různou mírou šikovnosti. Dokud někde budou koncentrované velké peníze, budou tam také různí dalíčci, šloufíčci, redlíčci, hlubučci a další podnikatelé. Jestli si někdo mezi voliči myslí, že biznis dává peníze na politiku z ušlechtilých důvodů, tak by se měl nechat vyšetřit. Vždycky je to investice. Vždycky se to nějak musí vyplatit. Ti nejbohatší si zařídí zákony na míru, ti méně bohatí prostě kedou jak straky. Já mám k tomu vydlácky jen pár poznámek. Všimněte si, prosím, že celá kauza se táhne už dlouhá léta ale žádný náš investigativní interview o tom nenapsal. Nevěděl, netušil, neřešil. To museli až policajti, když měli plné šanony přepisů z odposlechů a vyšlo jim to stejně dobře jako s rátem. Pak teprve si všichni novináři vzpomněli, vytáhli další kontakty a odrovnali gazdíka, zřejmě i polčáka a seznam určitě ještě není konečný. Prostě když jsou u moci ti správní, tak naše média drží basu a začnou se věnovat své práci. Až když už to nejde jinak. Jo, kdyby šlo o babiše nebo o kamuru, to by byla jiná práce. Tam se interviewci snaží i u naprostých banálností. Jakože si babiš zcela podle zákonů koupil ve Francii nemovitost, nebo že si projekt přizpůsobil dotačnímu titulu, aby mohl čerpat, co bude dál. Podle mě nic. Fialovi musí být naprosto jasné, že si nemůže dovolit žádné zaváhání, protože předčasné volby by prostě projel. Proto odpustí všechno, přehlédne všechno, přizpůsobí se, nějak to okecá, bude situaci pečlivě sledovat a pak vyšle veřejnosti jasný signál. Nemá jinou možnost. Pořád je tu opozice, která má přes 90 poslanců a stačí relativně malá odbojná skupina mezi těmi vládními a všem může být jinak. Babiš by si takovou věc užil naprosto dokonale a nedivil bych se, kdyby už navazoval kontakty třeba s KDU, která zase jednou zjistila, že vlezla do spolku s dokonalými asociály a pokud s nimi zůstane příliš dlouho, hodně se od nich ušpiní. Zároveň všichni víme, že KDU je děvka, která jde s každým a nemá s tím problém. Stejně tak tu máme piráty, kteří v současné době mají dva největší tragédie české politiky a to je co říct. Protože vyniknou vedle fialy s jeho jasnými signály. Pekarové s jejím prodejem budvaru, kazdíkem a jeho kontakty s korupčníky. Nekulou, který rozvrátil české zemědělství a síkelou, který právě rozvrací zásobování elektřinou a plynem. Vyniknout vedle takových borců to je fakt hodně těžké. Lipavskému a Hřibovi se to ovšem velmi úspěšně daří. Mimochodem, všimněte si, jak přesně Zeman Lipavského odhadl. A k tomu Rakušan z Piráty vyjebal ve volbách. Bartoš a Spol se teď zoufale snaží, aby to nevypadalo, že byl s Vikulencem někdy v koalici. Těm musí být jasné, že jsou definitivně v háji, že pro ně politika končí a že na dlouhé roky zavřeli cestu piráctví v naší zemi. Petru Ihorovičovi Fialenkovi není co závidět. Aby udržel vládu, bude se pěkně muset umazat od starostovského hnoje. Ne, že by se ekloval, ale ono to bude smrdět ještě mnohem víc, než to smrdí teď. Košile je ovšem blížší než kabát, a tak si myslím, že to ustojí. Dovolím si na závěr dát jednu radu opozici. Sice si nemyslím, že to vyjde, ale nevíte, co všechno má policie ještě v šuplíku a co nám na vykulence vytáhne. Mohou být volby. Je nejvyšší čas, aby Okamura a Spol začali slibovat. Vyvést nás z války, vyvést energetiku z Lipské burzy, dávat každý měsíc pětitisícový příspěvek na dítě. Babiš to brzy udělá protože on ví, co lidi chtějí. Myslet na státní rozpočet v podmínkách pětinásobného zdražení energií, evropských zelených experimentů a rozvrácení průmyslu je poněkud zbytečné. I ten Fiala to pochopil a rabuje, jak to jen jde. Pokud Okamura v tomto ohledu nebude slyšet, tak prostě dopadne jako obvykle. Pád přijde každopádně. Ale bude velký rozdíl, jestli vláda těsně před katastrofou rozdávala polívku nebo vydírala daně. A jdeme dál. I nadhled LIFE a Jindřich Kulhavý. Poslední měsíce nás doslova školí. Covidové šílenství zneužité politiky k vyhlašování nouzových stavů, k schválení pandemického zákona a k diktatuře bylo ukázkou toho, jak si lze v malém počtu zahrávat s celou společností. Vezmeme-li to v důsledku, tak asi cirka 400 lidí vzalo za své zmanipulovat 10 milionů našich občanů. Samozřejmě na to nepřišli sami, pouze sdíleli model, kterým byl nabídnut jeho tvůrci, tvořících ho s předstihem několik let dopředu. Vlhký sen světových elit byl naplněn a ukázalo se, že malinká menšina dokáže zmanipulovat chování většiny. Stačilo k tomu ovládat média a skorumpovat politiky, často dopředu nastačené. Ukázkou předpřípravy jsou Macron a Trudeau, u nás samozřejmě mladší politická generace, jejíž tváří jsou piráti a top 09. O politické kultuře v době covidu hovořit nelze. To období, které ostatně bude mít velmi brzy pokračování, ji zašlapalo do země. Byli jsme a zase budeme svědky politické a mediální diktatury. V přestávce mezi vlnami covidu, o němž už zase často slyšíme, vznikl konflikt na Ukrajině. Ten se blíží ke svému konci. Ruská federace už nemusí tolik brát ohledy na civilisty, protože bojuje v místech, kde 8 let řádili oddíly ukrajinských ozbrojených sil, včetně Azovského Praporu, a decimovali stavy rusky hovořících Ukrajinců. Civilisté se tak často stáhli do oblastí, kde jsou chráněni ruskou armádou, a dochází k časté výměně dělostřelecké munice. S tím rozdílem, že ta ukrajinská dopadá do míst plných civilistů, zatímco ta ruská míří na vojenské cíle. Naše televize poté přináší skeče, ve kterých nám krizoví herci tvrdí, že jim rusové rozstříjeli dům, zatímco v reálu je velmi pravděpodobné, že za to mohou samotní Ukrajinci. Ostatně v době konfliktu není nic nového a ukázkou zvrhlé politické kultury je neustálé lhaní o dění na východ od nás. Samozřejmě vypouštění lží je účelové, jako za covidu, a má zakrýt změnu složení české společnosti a vytvoření nenávisti vůči Rusům, jenže dochází k zpětnému rázu, kdy naopak řada lidí vnímá ruskou vojenskou operaci přesně tak, jak ji prezentuje Moskva, a je chápána jako obranný krok vůči rozpínavosti a chování Západu, NATO a především USA. Ano, mnoho Čechů drží palce Rusům, chápe jejich kroky a dochází k nesnášenlivosti směřované k modrožlutým barvám a samotným Ukrajincům u nás. Naštěstí lidé umí počítat – vnímají celospolečenské a ekonomické změny a je jim jasné, že energetickou krizi nespůsobila žádná válka na Ukrajině, ale špatná politická rozhodnutí a povyšování vadné ideologie nad potřeby lidstva. Sloučit ve stejnou chvíli COVID, Green Deal, Green Reset, snahu zlikvidovat uhlíkovou stopu, rušit čas elektráren, prosazovat elektromobilitu a vyhlašovat sankce vůči Rusku je ukázkou sebevražedných sklonů velké části Evropy schovávající se pod sprofanovanou značkou Evropská unie. Tady o politické kultuře také hovořit nelze. Jde o šílenství. K Ukrajině ještě pár slov. Její hlavní představitel a figurka nastačená západem Zelenský si otevřel v Kijevě přijímací kancelář, ve které ve svém stejnokroji, tedy tejčku a volných kalhotách, přijímá denně různé návštěvy. Od vrcholných politiků až po herce a různé klauny vyjadřující mu podporu. Když vidíte, kdo za ním jezdí, musíte chtě nechtě fandit Moskvě. Představitelé států EU, případně přímo bruselské figury, vedoucí nás do propasti, či přiblížující nás středověku, rozhodně nepatří mezi oblíbence normálních uvažujících lidí. A naředíte-li tento zástup hollywoodskými celebritami, které si o sobě myslí, že jsou podstatnými pro chod světa, dojde vám, že jde jen o obrovské divadlo, které má získat zelenskému popularitu. Divadlo je součástí kultury, ta však dokáže být značně zvrhlá. Připomeňme si množství nevyvrácených podezření z toho, co se děje v prostředí amerických a západních celebrit, včetně těch hollywoodských, tedy z pedofílie, zneužívání dětí k omlazování elit, sexuální orgie a drogové mejdany. Ostatně o užívání kokainu zelenským se hovoří dlouho a zdá se, že to není jen výsada našich celebrit. Tím se vracíme k nám. Aféra kolem ex náměstka primátora Prahy a proslulého geje Hlubučka nabrala na tempu a možná postupně strhne lavinu. Gazdík je jen další pěšák, kterého to semlelo. Podstata problému je jinde. Přímo v aroganci a nenasytnosti lidí proniknuvších do nejvyšších pater politiky. Toto soustrojí, jehož součástí je snaha co nejvíce podojit všechny možné finanční zdroje ovlivnit toky peněz a část odklonit do svých kapes je součástí politiky odpradávna, jenže takoví komunisté to i přes tehdejší kontrasty mezi vrchností a plepsem nedokázali dotáhnout k takové dokonalosti jako pozdější demokratické vlády. Rozkradení českého státního majetku, jeho rozprdej, privatizace, ta možná byla dobrou myšlenkou, ovšem špatně provedenou. Církevní restituce, covidová pandemie, to vše vedlo k především k obohacení úzkého kruhu jedinců či jejich několika skupin. A pokračuje to dále. Pekarová Adamová by rozprodala i zbytek toho, co tu zbylo. Nebude přeci jako stát vařit pivo. Další lež. O to se stará pivovar Budvar sám a stát pouze zpravuje ekonomické přebytky a výnosy z této činnosti. Dobrovolné odstoupení gazdíka nám předkládané vládou a Rakušanem jako vylepšení politické kultury je tak pouze špatným vtipem. Politickou zodpovědnost má nést širší vedení státu i jednotlivých subjektů, protože jejich laxnost umožnila práci mafiánské praktiky používané představiteli našeho politického spektra. Mimochodem, fialůch výrok o tom, že tato vláda rozšířila počet rodin, které mají nárok na sociální dávky, je přiznáním faktu, že Fiala and Spol přivedli na buben skutečně velkou část české populace. Politická kultura nové vlády je tak rozšířena o používání špatných vtipů, protože on si to dává jako zásluhu v pozitivním duchu. Ve skutečnosti vše jede podle plánu Klauze Švába, který veřejně prohlásil, že budeme šťastní, až nebudeme nic vlastnit. A zatím jim to vychází. To není kultura, to přichází bída. Je tu poslední dnešní příspěvek. Zelenský živě promluvil k Africe, téměř nikdo neposlouchal. A Fiala na tom byl obdobně. Tady budu částečně čerpat z mainstreamu, neb když se veřejně prezentuje vůdce pětikolky, tak píší všichni stejně jako přes kopírák. Takže uvádět zdroj je naprosto zbytečné. Nedávno nám pan Z předvedl duševní průjem, když hovořil z obrazovky k našim nábožně poslouchajícím a poté freneticky ve stoje tleskajícím ubožákům, kteří mají přes dívku zákonodárci. No a teď to samé zkusil vůči Africe. Po několika odkladech v nejzaší možném termínu a bez přítomnosti médií se ukrajinskému prezidentovi Volodymyru Zelenskému podařilo v pondělí promluvit k lídrům zemí Africké unie. Chtěl je v otázce války s Ruskem získat na svou stranu, avšak nepochodil. Videokonference se zúčastnili jen čtyři delegáti z více než padesátky pozvaných. Fiala jako zástupce rozvojové země se zúčastnit nemohl, nepsi si připravoval respektive učil text toho, s čím večer vystoupí v televizi. A že to byl výživný blábol. Nepochybně na tom velice dlouho pracoval početný tým. Něco tak blbého jedinec dohromady dát nemůže. Měl kliku, že se mu nezaseklo čtecí zařízení jako druhdy Pekarové či Adamové. Jen by mě zajímalo, jestli si po natočení toho videa musel jít lehnout, protože od toho rozhazování rukama musel být utáhaný jako dělník z kamenolomu po celodenní šichtě. Je to vážné, Fiala večer bude mít prv k národu, hlásala každou chvíli prestitutí média. Jeden by si myslel, že to bude doopravdy něco vážného vyhlášení války, demise vlády, nebo tak nějak. A on nám zatím jen pokračoval v tom, co dělají celá léta a od ukradených voleb o to víc oni makají na 150%. Za všechno mohou Babiš a Putin. Kdyby těch dvou nebylo, tak byste si je musel, milí Petře Ihoroviči Fialenko, vymyslet. Úplně zbytečný projev. Ale zase jste až druhý. Můžeme směle konstatovat, že Zelenský je výrazně lepší herec. Nic pozitivního za vámi vidět není, jenom kecáte a kecáte, vymlouváte se a slibujete. Jo, a abych nezapomněl, taky vysíláte signály. Co jste vyřešili? Kdo vás nutil se tak urputně angažovat na Ukrajině? Kdo vás nutil přidat se k sankcím, které nyní tak negativně a drasticky dopadají na občany této země? Odpovíte na tuto otázku? Proč měsíce neřešíte stažení naší levné elektřiny z burzy? Jo, pardon, já zapomněl, vždyť jste to řekl. 30% soukromých akcionářů Čezu má své zájmy. A to je přece víc než nadpoloviční většina státu, respektive občanů této země, není-liž pravda. Proč už půl roku neřešíte smlouvy o odběru plynu s Ruskem, podobně jako Maďarsko, Rakousko a Německo, kteří si smlouvy s Ruskem uzavřeli? Ale to nejde, že? To by se váš páníček z Berlína asi zlobil. Za to, v jakých exkrementech se naše země nachází, dnes můžete hlavně vy a vaše vláda a samozřejmě vaši předchůdci, pocházející ze stejného modrostračího hnízda. Takže díky tomu jsou dnes rafinérie polské, distribuce maďarská a Čes má sice minoritní akcionáře, ovšem s dlouhými prsty, na místo, aby ho celý vlastnil stát. Ano, Babiš tomu nepochybně pomohl, Putin taky. Ale to vy děláte možné i nemožné pro rozbourání tohoto státu. Navíc, proč jste neřekl ani slovo o tom, jak mafiánská chapadla chobotnice a její kořeny sahají až do vaší vlády? Ale nakonec proč taky? Vždyť je to stará známá věc. Vaše partaj a její odnožej jsou tím pověstné. Takže lžete a pokud nelžete, alespoň mlžíte tak, že není vidět na krok. Zoufale se držíte korita, dokud vás od něj někdo nevykope. Jsou tací, kteří říkají, že jste docela obyčejný, odporný, prolhaný manipulátor a navíc naprosto nedůvěryhodný. Tak mají pravdu. To máchání rukama by se při nejhorším ještě dalo vydržet. Nakonec dají se zavřít oči, ale poslouchat ty lži, to už je na cíli obyčejného člověka. A nic na tom nezmění vaši rektální alpinisti, kteří se okamžitě srotili a nadšeně skandují, jaký jste byl skvělý. Že se s oslavnými teádami přihlásili vaši straničtí soukmenovci, nepřekvapuje. Stejně tak nepřekvapuje, že se nadšením zajíká šafr z Fóra 24. A obdobné je to s pochvalným prohlášením kvazi ekonomky Nerudové, která se rozhodla kandidovat na prezidentku. Také holka Velkooka, sedávající na Empireu ve sněmovně, přispěchala do mlína se svou troškou blbosti. Ovšem měl jsem šok z toho, když z nějaké díry vyleze zrzavý sudeťá z Vodňan a přidal se se svou adorací. Máte věru skvělou tlupu oddaných. Přiznám se ale, že pro mě nakonec bylo malým zklamáním a pro vaše slouhy jistě velkým, když na konci toho vašeho 13-minutového žvanění nezaznělo to nádherné a závěrečné Sláva Ukrajině! Takže, pane Fialo, jen doufám, že vám to voliči spočítají už na podzim v komunálních volbách. A nebo se vám podaří další svinárna a to, co se bude nazývat volbami, prostě volby nebudou. Pamatujete si na tu hlášku z dob socialismu, která byla použita ve filmu Pelíšky. Drobetý upravím. Dneska by to šlo. Jednoho krásného dne půjdete jako vůdce globalistických poskoků do Hajzlu se všemi svými nohsledy. Ano. Poslední dny je krásně. Jak se tak koukám na hodiny, tak 60 minut budeme mít za chvíli za sebou. Ještě si vás dovolím pozvat na dnešní devátou hodinu k 35-minutovému pátému dílu osmé části politického islámu. Pokud si někdo myslí, že islámské nebezpečí zaniklo ukrajinským šílenstvím a nehorázným zdražováním všeho, na co se člověk podívá, tak se hrubě mílí. Tady nezbývá, než se vzdělávat, protože jen tak se dá, když nežít, tak alespoň přežít. A štěstí přeje připraveným. Teď už se od mikrofonu monitoru Studia Kalich Svobodného rádia s vámi až do pondělí loučí, ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.